No. Já vám to dávám, pojď. Teď zase saknu málo, jeden, připrav se. Pojď. Nechoď na kolena, Lukíne. Helej, připrav se. Kolena nesmí se dotknout země, pojď. Lukíne, ty chodíš na kolena, kolena se nedotýkej země, zvedni ho ze země. Zvedni Mikyho ze země, pojď. Dobrý, teď jde Filip, dělej to samý.